OK. Vítajte, ja som Rieska, ja prišiem do Zúžice a ja som od serbskej menšiny, nabukodženemské, blízko české a polské. A my bydlíme tam poprom hižo, no haj, 1500 let prejmo. A hoj, naša menšina vôbec, tý vzniká 60-60 ľudí, ale my všetci ja tu reči neznajeme, tohle je nám vážne, už chytač. A naše herbstvo příchodným generáciám dále dať. Dobre na tom, že bydlíme nemské, je, že máme poměra dobré vůměnění jako menšiny, máme šule, máme všelijaké instituce, my můžeme to dělat vajíč a no, zpěvat, rejovat a našu kulturu živit. Naša řeč je čeština a polština podobná, ale rozumíme, že se tiež trochu druhé svojanské reče a přesto máme hižo přes letstotky dobré zvýsky našim svojanským susedom a ich tiež rád vopytáme.